Takže já jsem pěkně vítám vás u čtvrtýho závodu TCC. Dneska se jede Silverstone, teď máme vlastně před kvalifikací. Co a jak se dělo, tak pořádně ještě nevím, protože oficiálně nějaký prohlášení s trestama nebo tak nebylo. Ale na mě žádný trest prý nepadnul, takže super, jsem měl žádný porušení a takovýhle. Což je docela úspěch na té vodě, že jakoby tam nebyly třeba žádný šťouchanice ani takovýhle. Takže to jsem rád. Každopádně dneska se jede ten Silverstone, je to docela dost technická trať, jsou tam jak dlouhý zatáčky, rychlý zatáčky, tak naopak jsou tam právě i takový zatáčky, do kterých se fakt musí hodně brzdit. Takže si myslím, že tady bude těch šťouchanců docela hodně. A myslím si, že tady bude ještě víc trestů, protože tady jakoby to úplně svádí, je prostě potom jakoby v obrubníku, nevím jak se tomu říká prostě. Slyšíš Mollyho, Peky? Neslyšíš? Ne, neslyším, ale předtím jsem ho slyšel, že říkal čus Peky, tak já jsem ho taky zdravil, ale... A od tebe mám ozvěnu. Slyšel... Jasně. Jinak říkal, že ho nemáš rád, no, že tě zdraví. Jo, jasně. Ty vole, že ho nemám srát, ty jo. Co snad ne. To je vůl. Tady nějaký kaviárový toasty, nebo co? Co s kaviárovýma toastama? No počkej, to bylo s vajíčkem, nebo s čím jsi to udělal ty toasty? No jak jsi streamoval s tátou, ne? Jo, to jsem měl s kuřecím masem, ty vole. Už nám předved na sebringu mokrým. Tak kvalifikaci máme teď dojetou, akorát jsme to ukončili, bohužel. Jsem před poslední kole jakoby tý kvalifikace, co jsem mohl zajet, jakoby dobrý čas, tak jsem vyjel tu ideální vstupu, takže jsem se okrát vlastně o jedno kolo, což je velká škoda. Každopádně jsem skončil na třetím místě, což není zase tak hrozný, ale pořádně se jde ten serhašut, protože je samozřejmě lepší a je lepší o 6 desetin. Což není minulé jako 2 sekundy, plus přede mnou je Antonín s Bavorákem, což je úplně super výsledek, protože si vemte, že ten Bavorák je až pak, v 6. z Vladis, OK, a pak, tady, není, takže v lobby jsou jenom dva, on je s tím druhý, je to za dokolka, takže to je hodně dobrý. Je hodně rychlej ten Bavorák, co jsem si zkoušel, a i Audina se dá jakoby na té nejvyšší rovince vytáhnout až na skoro 240, což mého na tom nebo skoro 9 km míň, což je docela velký rozdíl, když se tam jakoby dobře vede z té zatáčky, tak se tam dá fakt ten čas dobře nahnat. Každopádně teda držte mi palce, zase startuju, jak říkám, tak se startuju vlastně, jakoby toho prvního mám hned před sebou, takže na něj vidím, takže jakoby mi ten druhej nebrání tomu, abych já ho mohl rovnou nějak přejet, takovýhle je to hodně výhodná pozice a už mi jenom stačí zadet, jo, abych měl prostě nějaký štěstí, aby se nám něco posralo a já toho akorát využil a pak už se jenom bránil tu pozici, to je cíl tohle z toho závodu, na to budu vsázet dneska, tak uvidíme, jestli to vyjde. Takže dneska uvidím 93, jo? To je pořád. Jo, vrátka. To naši tě slyším. Jo, no. Já nevím, mi to pořád vypadává, nevím co s tím. Vždycky restartuju ovladač. Nevím, to ješ, já vždycky jenom někoho. No, přesně, no, je to debilní. Ani nevím.
Tak ať se závod vydaří. No, tobě taky. No, nechci nic říkat, ale já mám nabouraný auto, mám docela dost poškozený. Vojte, kdo mě naboural? No, protože jsi zastavil z ničeho nic. Ty vole, kluci. Aspoň mi se to tak ukázalo. Jo, dáme restart, ale to, tohle to prostě jako fakt nejde, ale. Restart, jo, nebo co? Jo, restart, prostě tady. Jsem první. Druhý restart už nedělám, pak si to prostě vyřídíte prostě v rámci ručně mezi sebou. Asi tak. Tohle je pěstním soubojem. Počujeme a takto? Jo, já už tě slyším. Ano. Tvrtá minuta, či čo? Pátá. Tak všetci ste začali tak dúpať na plyn, vravím. Kurva, počul som, niečo som nepočul, vravím, že drbe vám. Kurva, BMWčko, raketový štart. Uvidíme ten zbytek. Boha, jebe vám. Asi hej, no. Na tom gamepadě to je také teplé jazdický role. Chtěliš na gamepadě nebo co? Jak to je, dal jsem playseat. Jak to? Už kupoval nějaký jiný? Tak. On ešte nestihol dorazíť. A zabudli im povedať, že DCC sa ide vo štvrtok večer, kurvi. Hehehehe.
ty vole. Už mě začíná pěkně srát do hejzlu. Boha. Ale bylo tam menší kontakt. To já už jsem musel srhat, už to pustit před sebe, ty vole. Píči. Praví mu, že hlavý zadní blatník mám krivo, tak mi ho ponapravoval. Srovná ti ho, já? Čistá karosářská práce. Tak, tak. Klampiar jako vyžitý. Tak, tak. Od přírody, to se pozná. Jo, Antonín, ty jsi nám tak učil. Trošku tomu šlápu, no, mám tu čistý prostor. Ty se za mnou bijou. To je vždycky dobré, když se bijou. Oni se bijou. Jo, tak, tak. No ale nejradši bych ho, tyjo, no, ten. To nám mluví, jo? No, asi tak. Brzdí mě do hejzlu. Konečně, pojď mi. No dívám se. Co to? Týpek, jak to tam najebal, to by to nej, bariéry, to si mám vidět, ten pohled skoro to skapal, ty kako. Až tak, no, až to tak se najebal? Odcházel do boxov. Jo, já jsem neviděl. Tichil do tých falošných boxov, čo je starý štát a silný. Jej, betonová bariéra. To je šuj. Tak jo. Ty krása. Zabil tu kamaráde, zabil. Hej. Ho. Tak to je to piče už. Ale. Jo. Co se stalo? Skurvený pátník. A ještě jsem to rozděl, no to je potěžko ještě. Tak zablokuj mi share hašuta. Dobrej. Mi to nejede. Já jsem koko drevený. Nezažiješ, neuvěříš. A co s tím máš? Brzdička a tlumič. Takže ti to někam táhne. Máže mi to. Jo. Jde po mně, jak po uzeny. Ty vole, jak se s tím přibližuje s tím bavorákem, pane bože. No, vím, že ti tam ten konec nějak nevyšel. To já už vždycky začnu být nervózní, mě je to na hovno pak.
Čaj se. Já jsem šel taky malem. Ty, hašu to vete ustřelilo na obrovníku. Tak to jsme tři, hele, teď. No, asi tak. Pak, to bylo i tě moje crashe, skurvene, co jsem dělal těm motrat. Tak dupe, Jondo! Ale... Překlipnou. Nejlepší závodník neustál to, že tak na konci asi, nebo já nevím. Bůh selhal. To spravil. Nevím. Naštvat, není první. To spravil. Antonín to urobil. Vydrž, já ti to řeknu. Počujem má takto? No, já tě počujem. Jo, hašut. Na výjezd, na... Přesně tak, a cíl se když najel, tak prostě mu to ustřelilo na obrovníku. Co spravil? Nepočul jsem. Budu vám, to seká do píče. Jako svině. Patřky, ty jsi nějak rozjel, kurva. Tomu dávám, ty vole, šlapu tomu a ani boha, vole. No ale o 430 desetin lepší, no. A to jsou ty 4 horší. Tak pojď, final lap. Taky si dal pozor na obrovníček. Ale táhne ti to z těch zataček jako kráva, vole. Vždycky ujedeš, jak si... Tak to ne, to ne. Dobře ty, ustál jsi to. Ale ten méďák na té rovince jede jak z praku. Oho. Pěkný závod, starý. Jsem to tam posral. Ale byly to nervy, co? Ty vole, jako... Záhul jak svý, no, ty poslední kola, jako... Fuj. Neskutečně. Ani mi nemluv. Až se mi ruce spotily. Jo, no. Hele, hele, hele. No, dívej, už jsem tě předjel, he? Kurva, ale pozdě. Počkej, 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 hele, vyjezd ze zatáčky. No, už jsi přede mnou, no. Takže máme po závodě úplně peckovní závod, byly tam akorát tyjo, pár drobností, ale dojel jsem první, což je úplně super, uložím si určitě reply a měl jsem tam hodně velký problémy se držet těch čar, protože, jak říkám, byly tam strašně ty obrovníky, párkrát jsem tam fakt tu čáru přejel, takže uvidíme, jestli nedostanu nějakou penalizaci, jestli se to tam nějak nesečte. Nic, panové, díky za závod. A neposune mě to dolů. Každopádně jsem dojel teda první, což je úplně super. Úplně strašně jsem mi tam napravil, tlačil Antonín s Bavorákem, byl o jednu sekundu lepší než já, jakoby na kolo. Nejlepší kolo měl o jednu sekundu lepší. Díky za závod, byl vlastně to, že jsem vlastně Serhašut, tak on měl sice nejrychlejší kolo starta na prvním místě,
ale absolutně totálně mu to auto nejelo na rovinkách, takže tam jsem ho doháněl a v jeden moment vlastně jsem ho jako předjel, vlastně jsem do něčeho strčil, to jste vlastně mohli vidět, a předjel jsem ho jakoby přes čáru, takže jsem ho následně pustil před sebe a pak jsem to zase musel celý dohánět, takže to bylo takový zbytečný, co se dá dělat, prostě já když tam vidím, že jsem rychlejší, tak to tam prostě nacpu, ať se děje cokoliv. Každopádně se mi to teď nevyplatilo, ale uvidíme, jak dopadnou výsledky a takovýhle. Takže každopádně já se s vámi loučím, uvidíme se u nějakého dalšího závodu a tohle byl super závod, takže zatím čus!